Dneska vy jste nakoukali. Stejně jako koukám já. Musím se přiznat, že jsem tolik lidí na jednou v hledišti fakt neviděl. Ne, že bych nebyla zvyklá na vyprodané sály, to jo. Na Jezerku se například vejde úctyhodných 230 lidí. Přístav. To je dobrá, ty. No, jo, to jo. To bylo jako dojemný hodně, no. Ale proč jsme se tady vlastně sešli? Abychom vzdali holtu muži, který spojoval bez ohledu na názory, vyznání, profesi, společenské postavení. Karle, spojoval si nás v lásce k umění. Tvé písně byly kulisou i doprovodem našich životů. Nikomu v okamžik svatby znělo ukážu ti cestu rájem. A po rozvodu dám bělou kouli. Někdo se zamiloval při tónech očima sněhem zaváté a loučil se slovy čau lásko. Byl jsi asi nenahraditelný. Přesně tak. A jediné, co můžu snad říct nyní tvými slovy, je přípitek. Jasný a přesný. Na život. Díky.